Přeji vám všem krásný dobrý večer. Vítejte u... Doufám, že se vidíme. Vítejte u dalšího živého vysílání, které bude tentokrát na podle mě úplně krásné téma, a tím je, jak najít toho pravého, jak najít toho pravého partnera pro skutečný život. Já si jenom tady odkliknu, mi tady občas zobrazují nějaké upozornění, ale už by to mělo být v pořádku. Já jsem tady to téma nakonec zvolila z toho důvodu, že jste hodně reagovali na můj příspěvek o tom, jakým způsobem jsem na sobě pracovala já a jaká byla ta moje cesta k mýmu partnerství. A pokud jste četli moji knížku, pokud už mě nějakou dobu sledujete, tak víte, že ten můj příběh je docela takový zajímavý, a já jsem moc ráda, že vás to inspirovalo a že jste si řekli, že by vás tady to téma víc zajímalo. Napsali jste mi spoustu zpráv, samozřejmě do mojí praxe i chodí hodně ženy, které řeší partnerství, které řeší dlouhodobou samotu, takže já jsem se nakonec řekla, že tohle téma vlastně i v období Vánoc nebo před Vánocem bude úplně super. A že vlastně bude i takový hodně sdílecí, protože já bych s vámi dneska chtěla i sdílet ten můj příběh, což jsem si prožila, co mě vedlo k tomu, abych nějakou dobu byla sama, a i co mě vlastně přivedlo k současnému partnerovi. Takže jenom vás takhle v rychlosti pozdravím, protože fakt naskakujete rychle, je nás už tady stovka, tak vám všem přeju dobrý večer, jsem moc ráda, že jste tady se mnou, Evo, krásný večer. Jindřiško, myslím si, že dneska tady budeme asi samý ženský, ale to je taky v pořádku, protože my to samozřejmě hodně řešíme, ty vztahy a tu vztahovou oblast. Koukám, že je tady i Iva, moje kolegyně, ahoj Ivu. A koukám tady, že i píšete, že dneska konečně stíháte, tak to jsem moc ráda. Je pravda, že to zimní období mi přijde takový lepší tady na ty živý vysílání, protože v létě jsme takový jako rozlítaný a pěkně ten už podzim, zima nás hezky motivou k tomu, aby jsme si doma udělali pohodičku, aby jsme se tady takhle krásně viděli. A já mám pocit, že už spolu máme taky takový vztah, protože se vídáme pravidelně a vás vídám pravidelně na Facebooku u příspěvku. Tak jsem za to moc ráda. No a pojďme se pustit teda do tady toho krásného tématu. Jak najít toho pravýho partnera pro skutečný život? Já jsem tam dala na schvál to skutečný život, protože ono těch partnerství svým způsobem dneska můžeme mít jako spoustu. Můžeme mít, já tomu říkám, takový polovztahy, můžeme mít milenecký vztahy, můžeme mít vztahy, kdy se vidíme jenom o víkendech, můžeme mít vztahy, které jsou technický, to znamená, že si řekneme, jo, tak budeme spolu, budeme vychovávat děti, nějak to spolu prostě dáme, ale vlastně jsme jenom jako nějaký kamarádi nebo spolubydlící, ale vlastně ten vztah nemáme. A mně to přijde hrozně líto, když takovýhle vztahy máme a když nevytváříme právě to skutečné partnerství. Každá z vás každý z vás, protože vidím, že jsou tady i muži, což je super, si můžete sám jako definovat, co to pro vás znamená skutečné partnerství. A můžu vám říct jako možná tu definici i sama, kterou mám já jako v sobě. Já jsem vlastně jako celý život hledala, nebo samozřejmě od té doby, kdy to pro mě bylo aktuální, tak jsem chtěla mít partnera, se kterým, jako řeknu, splynu a se kterým budu mít pocit takového jako domova. A vlastně jsem hledala člověka, se kterým se budu cítit tak jako doma. Mě vždycky v těch stazích hodně trápilo a budeme se bavit i potom o takzvaných jako ledových královnách, kterou já jsem do určité míry byla. Já jsem měla pocit, že pro mě najednou ten vztah jako začne být buď nudnej, nebo mi ten partner prostě přestane vyhovovat a začínám jako si říkat, a není nikde něco jako lepšího. A tady to je otázka, která je podle mě jako velice zásadní a taková jako vtírající, která vás postupně začne tak jako rozleptávat. A hlavně já jsem vždycky v tom vztahu chtěla mít takový ten pocit, že to je jako to pravý ořechový. To je prostě člověk, který je takový to moje duševní dvojče, se kterým prostě mě je doopravdy dobře a který mě hlavně miluje takovou, jaká jsem. To pro mě třeba bylo jako strašně důležitý. A že vlastně před ním nemusím hrát žádný hry, nemusím být tady Lenka silná, nemusím se chovat v nějaký formě, aby on byl spokojený. Prostě jsem to já a on mě takhle miluje.
A to si myslím, že je pro mě skutečný partnerství. Je to to, že máme společný vize, že chceme jít tím životem dál. Skutečný partnerství pro mě třeba neznamená to, že to bude bez mráčků a že nebudou žádný hádky a nebudou konflikty a nebudou jako konfrontace. Já si myslím, že v každém vztahu ty konfrontace jsou a jsou v naprostém pořádku a je to nějaká příležitost k tomu, aby jsme povyrostli. Takže já i s mým partnerem, jako tím, že já jsem bík a on je beran, tak je asi zcela přirozený, že tam občas ty konflikty prostě jsou a občas jako tam máme výzvy a máme svoje jako právě to zrcadlení a témata. Ale oba dva to bereme tak, že spolu chceme být a že to chceme zvládnout a že oba dva vlastně v tom vztahu rosteme. Takže to je jakoby na začátek, vůbec zamyslet se nad tím, co je pro vás to skutečné partnerství, jak vlastně ta definice, co pro vás znamená, protože pro každého z nás to může být něco jiného. A já osobně nejsem příznivcem vztahu, kde děláme kompromisy a nejsem vůbec příznivcem polovztahu, kdy jsme v milenecké pozici, kdy máme nevíru ve vztahu a z obou stran to bereme, jako že to je v pořádku. Já si doopravdy myslím, že to skutečné partnerství je o tom, že jsme spolu a nepotřebujeme se dosycovat a jako sytit někde jinde a doopravdy spolu chceme být a chceme na tom vztahu pracovat. Takže takhle ze začátku aspoň jako k té definici toho skutečného partnerství a jak vlastně takový partnerství vůbec najít. Já vlastně už se tady dostáváme k mýmu životnímu příběhu a já jsem k lidem otevřená. Někdo mi říká, hele, ty, ty takhle všechno jako sdílíš s těma lidma. A já si myslím, že právě to sdílení těch jako reálných a skutečných jako příběhů je strašně důležitý pro nás. A v tomhle tom ty jako sociální sítě a tady ty platformy jsou skvělý, protože vy vidíte, že to jde a že tady je ta cesta a že já třeba v době, když jsem byla sama a měla jsem takový ty slabý momenty, tak mě hrozně pomohlo jako vidět ty příběhy žen, který třeba byly sami a podařilo se jim jako najít jako super chlapa a založit rodinu a mít děti. A já prostě jsem si řekla, že v tomhletom budu úplně jako otevřená. Já jako nemám důvod před váma hrát nějaký hry a nemám důvod vám jako něco neříkat, protože tohle je prostě můj příběh a je autentický a já jsem taky normální člověk, jsem normální ženská, která si prožila prostě slabý momenty, které byly fakt náročný, ale důležitý je, že prostě člověk to vzal jako nějakou transformaci a doopravdy jako šel za tím, že prostě chce se mít hezky, chce mít hezký vztah a chce si plnit ty svoje sny. A já dneska jako můžu říct se vší pokorou, že mě se všechny ty moje sny a takový ty přání, ať už vztahový, tak profesní, tak se mi fakt musím zaťukat, prostě se mi splnili a plní se mi a nebylo to teda ze dne na den. A někdy ty profesní šly rychleji než ty vztahový, ale jde to. Takže proto já to s váma sdílím. A můj příběh je takovej, že jsem od svých 22, skoro do 30 byla v manželství s mužem, který byl chladný, který byl poměrně i manipulativní a já jsem to nějakou dobu neviděla, možná jsem to nechtěla vidět. No, ale tím, že jsem na sobě hodně intenzivně pracovala a v tom osobním růstu už jsem nějaký pátek, tak jsem najednou zjistila, že už mi to prostě nevyhovuje a že se s tím mužem já necítím žensky. Že on vlastně ani mě jako nechce nějak moc v té ženské nějaké složce a samozřejmě já jsem tu ženskou složku neměla rozvinutou. Já jsem do 30 nebo těch 29 řeknu možná, byla silně jako výkonnostní, racionální, fakt jako taková ta makačka, fitko, výkon, žádný moc nějak se tady jako zabývat víc emocema, ale to se právě začalo hodně měnit a já jsem najednou zjistila, že tohle nejsem já a že v tom vztahu čekám na něco, co nikdy nepřijde. A udělala jsem ten krok, že jsem se v 29 sebrala a doopravdy jako v poměrně velkým klidu jsem opustila nejenom teda náš vztah, ale i společné podnikání a řekla jsem si, že prostě najdu sama sebe a že doopravdy jako chci být tou ženou, která si plní svoje sny a která má vedle sebe chlapa, který ji jako miluje jako ženskou a dá jí ten prostor a ona se vlastně může jako rozvíjet vedle něj v tom ženství. A jak už jsem vám psala jak v knížce, tak tady na Facebooku, tak to fakt jako trvalo nějaký pátek a když jsem do toho skočila před tou třicítkou, tak jsem možná ani jako netušila, co všechno mě jako čeká. A bylo to prakticky 7 let, neříkám, že jsem nějaký jako vztahy tam nebyly krátkodobější, ale takový ten skutečný vztah vlastně přišel
až po těch 7 letech. A vlastně v té době já jsem hodně pracovala sama na sobě, abych poznala sama sebe, abych poznala svoje stíny, abych se cítila dobře v té ženské energii a abych si k sobě vlastně přitáhla člověka, který mě doopravdy bude milovat v té ženskosti a v té křehkosti a ze kterým prostě mi bude dobře. A kdo znáte mýho partnera, protože pár lidí tady asi vás je, který ho znají, tak víte, že můj partner je takový hodně jako otevřený, milý člověk, neuvěřitelně přátelský a většinou času se teda spolu jako řechtáme a máme se hrozně hezky. A často se mi teda ptáte, i jak jsme se potkali, tak my jsme se potkali vyloženě jako rande na slepo, což je úplně neuvěřitelný. A po týdnu jsme se k sobě stěhovali, možná po nějakých 14 dnech. Což je taky docela jako zajímavý u lidí, kterým je skoro 40. A vlastně to je to, co bych vám dneska chtěla předat. Jaká byla ta moje cesta? Jak já jsem sama na sobě pracovala, protože jsem byla žena a jsem pořád žena jangová. A cítila jsem, že potřebuju rozpustit spoustu různých obranných mechanismů v sobě, že si potřebuju v sobě vyléčit tu vnitřní ženu, ale zároveň jsem nechtěla jít do těch extrémů, že tady budu tančit v sukince a budu se pouštět do nějakých jako extrémnějších věcí, protože ty mi neseděly a o tom se dneska budeme taky bavit. Takže tady můj příběh je takovej, že jsem si na ten svůj skutečný vztah nějakou dobu počkala, ale stálo to za to. A pokud dneska řešíte takový ten tlak toho okolí, kdy vám to okolí říká, hele, jako ty nepřebírej, už je ti přes 30, seš furt nespokojená, ty by si prostě už jako do něčeho dí, jako všichni chlapi jsou stejný, bacha na to. Mně se tohleto jako nevyplatilo a kdykoliv jsem vlezla do takovýhleho vztahu, kdy jsem jako od začátku necítila, že to je to pravý, tak mi to vždycky, jako říkám, ten vesmír mi dal přes prsty a zjistila jsem, že tady tudy cesta nepovede. Já jsem nebyla schopná být ve vztahu, kde jsem necítila, že to je to pravý a že s tím partnerem prostě tam není ta chemie třeba, nebo že nám to fakt jako nesedí. Jo. Takže vydržte v tom, pracujte na sobě. Já pro vás dneska mám ještě takový jedno překvápko z hlediska té práce na sobě a nevzdávejte to a doopravdy to, co třeba i mně pomohlo a často jsem si opakovala, že už teď na světě chodí někde chlap, který vás chce přesně takovou, jaká jste. Že není zapotřebí, abyste byla někdo jiný. A věřte tomu, že ty chlapy jsou a to je možná to jako důležitý i na začátek. Já jsem si to tady i napsala, jo, protože já samozřejmě opět mám jako na vás poznámky. Existuje vůbec, protože mi ženský říkají, hele, ale jako ono není z čeho vybírat, ty chlapy prostě dneska to jako není a jsou to buď mamánci nebo slaboši a nebo jsou to ty mača zase naopak a egoisti a nebo jsou ženatý a je to jeden velký průšvih. Já jsem potkala chlapa, který byl ve 40 svobodný, postavil dům, nebyl ženatý a je fajn. A až ním říkali, hele, to se jako nemyslí ve tvém věku, že už potkáš někoho, kdo bude jako bez nějakých jako závazků nebo kdo bude normální, jako to už je rozebraný, že jo? To je taky oblíbená věta. Všichni ty chlapy už jsou rozebraný. Nejsou. To je jako důležitý sdělení. Nejsou, jde o to, že jenom moje oblíbené rčení na určitou květinu se dá určitý hmyz. A teď jde o to, jaká jste květinka a jaký hmyz na vás vlastně jako se dá z hlediska těch mužů, ta přirovnání je hezký. Protože možná si do toho života pořád přitahujete chlapy, který jsou slabí, možná si pořád přitahujete chlapy, který jsou neschopný, o který se musíte starat, kterým furt jako zachraňujete zadek, protože mají nějaký průšvihy. Jste mutr Tereza, že jo, to je oblíbený u nás žen. A ono to má nějakou svou příčinu. A to je vlastně to, o čem se i dneska budeme bavit. A teď jde o to, aby vy jste začala přitahovat trošku jiný typ mužů, ale abyste začala přitahovat jiný typ mužů, tak vy sama se potřebujete změnit. A já tomu říkám, jakoby převibrovat se na trošku jako jinou rovinu, abyste začala přitahovat vlastně ten správný typ muže, nebo ten zdravej, ten ve svý síle, který vám prostě bude sedět. Koukám, že nám tady i návštěvnost krásně roste, tak ještě tady jenom taky vás všechny ostatní zdravím. Tak jsem strašně ráda, že tohle téma je vidět, že pro vás prostě je aktuální, což je prostě super. Tak, dobře. Takže, bod číslo 1, ten správný chlap, a jestli se dívají chlapy, i ta správná ženská existuje. Jde jenom o to, aby vy jste se na tu rovinu trošku jako jinak naladili, na jinou rovinu, než na který vybrojete teď.
A nedělejte v tom kompromisy a opravdu se raději počkejte, protože podle mě není nic horšího, než když jsme ve špatném vztahu, kde necítíme tu lásku, kde nejsme milovaný. A kor u nás žen to podle mě způsobuje takový jako chřadnutí. My potřebujeme prostě tu lásku od těch mužů, potřebujeme to teplo domova, potřebujeme být potřebné, pečovat o někoho a rozvíjet se právě i v té ženské energii. Prostě jako žena a muž z nějakého důvodu jsou ve spojení a samota do určité míry může být zdravá, ale z velké míry je nezdravá a je to nějaký obranný mechanismus, který pak máme na té podvědomí úrovni, protože se bráníme novým vztahům. A k tomu se taky dostaneme. Takže to byl takový první bod. Druhý bod, který si myslím, že je důležitý, a pojďme se podívat na to, co nás vlastně ovlivňuje u toho výběru toho životního partnera. Že si možná jako řeknete, ty, jak je možný, že já jsem se prostě zamotala s takovýmhle chlapem a co mě na něm vlastně přitahovalo, proč já jsem si vůbec někoho takovýhleho do toho života vlastně přitáhla. A rozhodně to jako není náhoda. Není to něco, co by bylo jako jen tak, a doopravdy ty partnery si přitahujeme na základě našeho nějakého podvědomího nastavení, já tomu říkám takový vztahový naprogramování, který my v sobě máme, a na základě tady toho naprogramování vzniká nějaká určitá přitažlivost, skrze tu chemickou přitažlivost my si všimneme a přitáhneme se do života muže, který nám potvrzuje to naše vnitřní nastavení, který my v sobě nosíme, často už právě z doby našeho dětství. A to je jakoby velice důležitá věc. Uvědomit si, že vy v sobě, každý z nás v sobě nosí nějaký vztahový programy, nějaké svoje šablony, přemýšlení, chování, který se nikdy naučil. A bohužel jsme se to často naučili, aniž bychom o tom jako věděli. Samozřejmě, když se půjdeme podívat do té hloubky, tak půjdeme do našeho dětství. A půjdeme, pokud se budu bavit hlavně o nás ženách, tak se budu bavit o vztahu s naším otcem. Protože otec představuje nějaký jako prototyp, je nějakým jakoby ukazatelem nebo nějakým, jak bych to řekla, jakým je napadlo speciální slovo, jako symbolikou, symbolem vlastně toho mužství. A muž nebo partner, pardon, otec nám ukazuje, jak vypadá vlastně mužská síla, jaký je muž sám o sobě, jaké já s mužem prožívám emoce. A samozřejmě otec ukazuje i, jakým způsobem se on chová k mé matce, to znamená zase k ženě, k partnerce. A tohle všechno já během toho dětství samozřejmě vnímám a je to něco, co mě na té hlubší úrovni ovlivňuje. Často se říká, že vlastně si hledáme stejné partnery, jako jsou naše otcové. A ono to tak úplně není. Je to spíš tak, že si hledáme stejné partnery podle toho, jaké emoce jsme prožívali se svým otcem. To znamená, podle toho, jaké emoce jste prožívala se svým otcem, tak stejné emoce si prožíváte i ve svém partnerství. Co to znamená? Pokud jste se svým otcem prožívala nenávist, prožívala jste strach, pokud jste mu křivdila, pokud vás podvedl, zklamal, tak úplně ty samé emoce si potom prožíváte v partnerství. Takže tohle je první důležitý bod. Zkuste si udělat takovou jako prověrku a uvědomit si, jít zpátky trošku do té minulosti, jaké emoce jste prožívala se svým otcem a co pro vás vlastně symbolizoval z hlediska mužství váš otec. A tohle vlastně vás krásně přivede k vašemu vztahovému naprogramování, který potom můžete postupně rozpouštět, tak tomu se dostaneme. A co je ještě důležité, zkuste si zodpovědět, jak se váš otec choval k matce, co si vlastně i tam oni vzájemně potvrzovali, protože jste viděli nějakou ukázku vztahu, který potom vlastně jste i sami během toho života pak začali vytvářet. Takže těch programů, který já třeba nacházím s klientkama, který jsem samozřejmě i měla já sama s mým tátou, můj táta mě spíš přijímal v té mužské energii, v té výkonnostní, kdy já jsem s ním hodně jako šla do těch konfrontací, do těch debat, ale třeba tu mojí ženskou nějakou jakoby dívčí stránku už úplně jakoby nerozvíjel. A přesně tohleto se mi potom potvrzoval i v mých stazích. Já jsem si přitahovala muže, kteří mě chtěli jako tu výkonnostní a racionální, ale v té ženský, řeknu, křehký, jemný, citlivý, uplakaný, tak tam už mě úplně jako nepřijímali.
samozřejmě spoustu dalších jakoby programů, který si člověk jakoby získal. Takže první je vztah s vaším otcem a jaký podvědomí vztahový naprogramování jste si během toho dětství získali. Samozřejmě potom, když půjdeme od toho otce, kde to je takový ten jakoby základ, tak samozřejmě do určité míry má i vliv vaše matka, která třeba mohla být velice dominantní a mohla vám ukazovat to, že ten otec je slabý a proto si třeba přitahujete muže, kteří jsou taky slabí. Že ten muž třeba nemá takovou hodnotu, matka ho mohla ponižovat, vašeho otce, takže vy jste už jako podvědomě mohla mít nastaveno v sobě, že ten chlap je něco méně cenného, je to něco, vlastně ten chlap je slabý a ta máma je ta, která to doma všechno řídí. Myslím si, že krásně to bylo ukázané v teorii Tygra. Tam to bylo velice dobře jakoby znázorněný, ono to tam sice vypadalo jakože vtipně, ale ono to je docela jako děsivý ve finále. Takže to je ta rodina. Potom, když půjdeme vlastně jakoby dále z hlediska našich vztahových programů, tak se můžeme samozřejmě podívat i na školství a celkově tu společnost, která je hodně vedená tou racionální a logickou tím logickým proudem. A často je nám jako vštěpováno, hele, důležitý je, když ten chlap je jako slušnej, když jako vydělá a ty buď jako spokojená. Vlastně nejsme učený vůbec na ten emoční a intuitivní systém. Říká se, že vám stačí 5 vteřin na to, abyste poznala, jestli ten chlap je pro vás nebo ne. A je to většinou otázka našeho bříška, na toho soláru, kdy buď tam máme ten příjemný pocit v břiše a pak je to fajn, anebo máme nepříjemný pocit a pak ten partner úplně pro nás dobrý není. A většinou tady ten vnitřní intuitivní pocit se nám potvrzuje. A jenže my děláme to, že my ho jako neposlechneme a řekneme si tou hlavou, ale teď on není špatný a on je docela hodný a teď jako on mě zajistí a všichni ho mají rádi a kamarádky ho mají rádi a naši ho mají rádi a já už to jako měnit nebudu. A tam většinou je ten kámen úrazu. Vy to cítíte, jestli to pro vás je dobrý nebo ne. Ale posloucháte tu přílišnou racionalitu, který jste fakt učený a který jste učený i v tom, že v tom školském systému zase jdete víc do té mužské energie a do toho výkonnostního, do toho racionálního. A to právě vám taky nedělá dobře, protože potom víc ze sebe vyzařujete tu mužskou energii a ne úplně tu ženskou. No a samozřejmě pak tady máme jakoby tu třetí část z hlediska vaší minulosti a to jsou vaše už ty vztahové zranění, to už jsou vaši partneři, partnerky, který vám už většinou jako potvrzujou to vaše vztahové naprogramování. Takže si pořád jako přes kopírák přitahujete ty samý chlapy do kolečka a pořád se vám potvrzuje to, že chlapy jsou nespolehliví, že chlapy jsou nevěrní, že chlapy jsou slabí, že prostě chlapy nejsou normální, že vždycky zůstanete sama, že vám chlap nedává emoce. Těch programů fakt máme jako v sobě spoustu a teď jde o to, že vy vidíte v těch stazích nějakou tendenci toho, jak se vám to pořád jako potvrzuje do kolečka. Další vlastně úkol pro vás, nebo co si z toho můžete vzít, zkuste se zamyslet nad tím, co se vám ve stazích pořád opakuje. Jaký situace, kdy se jako pořád cítíte stejně a narazíte znovu na ty vaše vztahové programy, který budete potom třeba postupně rozpouštět, ať už se mnou, s kolegama, pomocí online tréninku. To už potom záleží na vás, jak s nimi budete pracovat. Já vám dneska dám krátký návod, jak s nima dělat. Takže uvědomit si vlastně, co se mi potvrzovalo v těch minulých stazích a co je ještě hrozně důležitý, vlastně jakou jsme, jestli jsme v těch stazích ještě si neprožili nějakou hlubokou křivdu, kterou v sobě pořád nosíme. Já často mluvím i během živáků, během mých online tréninků, o křivdě a odpuštění, která si myslím, že je hrozně důležitá, protože pokud jste třeba dlouho sama a nedaří se vám najít toho partnera, tak možná na energetický úrovni jste pořád propojená s bývalým a nemáte to pročištěný. Často to bývá právě třeba u rozvodu, když už máte děti a máte vůči tomu bývalýmu protějšku, máte hlubokou křivdu a to znamená, že jste taková, já tomu říkám, taková šňůrka přes tu energetickou propojku, jste vlastně pořád ve vztahu. V momentě, kdy odpustíte, tak ono, když si to slovo rozdělíte, tak je to od a pustíte. A doopravdy, když vzájemně pročistíte ten svůj vztah, tak v ten moment vlastně dojde k tomu pročištění a vy se můžete se vlastně krásně otevřít novýmu vztahu. Takže na tom radikálním odpuštění je určitě dobrý zapracovat, je dobrý pochopit, proč jsem si toho člověka přitáhla do života, v čem byl můj učitel, a vzít si z tohoto ponaučení, vzít si tu lekci,
zvládnout jí a potom ho s láskou propustit, protože když budete furt v té křivdě, tak jedna křivda je karcinogenní, takže z hlediska psychosomatiky není vůbec zdravá a druhá vás ta křivda pořád může držet zpátky a vlastně vás nepustí do toho nového vztahu. Super. Já mám dneska pocit, že to je totiž tak strašně výživný téma tohleto a tak jako zajímavý, že já jsem si dneska, jak jsem si sepisovala poznámky, tak jsem si říkala, tyjo, to prostě jako na hodinu vlastně je i málo. Takže pokud to na vás valím, tak se omlouvám, ale pokud to máme stihnout za hodinku, tak dostanete prostě nášup informací a pokud už mě jako znáte, tak víte, že jo, já taková jsem prostě, já nejsem úplně taková ta jako rozevlátá, že bych tady to, ať jsou tady informace, ať to má nějakou taky strukturu a řád. Jo, pak tady ještě k tomu prvnímu bodu mám napsáno téma škatulek. Myslím si, že to, co nám dělá strašně špatně a ta příčina i toho, proč si pořád přitahujeme ty samý partnery a ty samý vztahy, které jako pro nás jsou spíš toxický, je, že my už pak máme tu tendenci dávat takový ty škatulky a nálepky. A když už třeba potkáme i jako fajn člověka, tak už mu dáme tu nálepku toho, ale ty budeš jako stejný. A pokud vlastně jste v té fázi toho randění nebo seznamování, pokud máte nějaký čerstvý vztah, zkuste si to víc pozorovat a nedávejte tomu hned tu nálepku, ale ty budeš asi stejný. Vlastně ho hned nezařazujte do nějaký škatulky toho člověka, protože to je už vaše nějaká projekce a ono to tak úplně nemusí být. A doopravdy ono na té podvědomí úrovni, na té jako hlubší, my se pořád jako ovlivňujeme. A ten druhej už to může cítit, že my už ho dáváme do nějaký škatulky a dáváme mu tu nějakou nálepku a nemusí mu v tom být příjemně. Takže pokud budete teďka pracovat na svém vztahovém naprogramování, pokud si chcete přitáhnout jiný vztah a jinýho partnera, tak zcela zákonitě tam bude něco jinak. Budete se jinak chovat, budete vyzařovat jinou energii, bude to jiný člověk a budete si říkat, tyjo, tady to jsem si přitáhla, to je nějaký jiný, nějaký jako nový a to je správně. Jo? Takže nedávejte ty nálepky. To, že vás jako zranil někdo v minulosti, ještě neznamená, že vás budou zraňovat všichni ostatní. Ono to tak být nemusí. Jo? Dobře. Tak, to máme takovou jako první kapitolu, co nás vlastně ovlivňuje u toho výběru. Já si myslím, že fakt jako alfou omegou jsou ty naše šablony, které dostáváme v našich vztazích v té minulosti, ať už je to otec, ať jsou to naši bývalí partneři, ať je to samozřejmě i do určitý míry naše máma, náš systém, racionalita. A je dobrý si uvědomit, že během toho života já jsem se nějak sformovala, dostala jsem nějaké nastavení, vytvořila jsem si nějaký vztahový naprogramování, na základě kterého si přitahuju určitý typ lidí. Buď je to naprogramování v souladu se mnou, a pokud si přitahuju pořád ty samý a ne úplně dobrý partnery, tak to znamená, že to moje vztahový naprogramování není úplně pozitivní. A je zapotřebí ho změnit. Tak, koukám tady, i Janka píše nálepky, že přesně máte tu tendenci. Jo, já jsem ty nálepky měla taky, Janko. Někdy jsem pak si říkala, ale on to stejně dopadne. Zase. A je potřeba to prostě vyhodit ze sebe. A Verčo píšete, děkuji, že jste tu pro nás, no já jsem moc ráda, že tady s vámi jsem. Mě ty neděle takhle hrozně jako baví, je to docela jako příjemný. Dobře, pojďme se podívat teďka na téma samoty. Ano, ne. Někdo říká, hele, lidi, to super být sama, lidi, v dnešní době přesně můžu si tady přes Tinder někoho najít, jenom tak si jako užít. Ženský, který mají třeba děti, tak už říká, hele, já už sobě nikoho nepustím, aby ještě ovlivňoval moje děti. Já jsem byla v samotě dlouho, nějakou dobu byla samota dobrovolná a nějakou dobu už byla nedobrovolná. Tam já už jsem cítila, že jako je zapotřebí na sobě víc makat a jít víc do sebe a přiznat si určitý věci. Ono jako si přiznat někdy, že v nás je něco blbě, jako není úplně jednoduchý. A je jako snadnější to hodit na to druhý pohlaví a říct, hele, tak oni ty chlapi jsou špatný, oni jsou jako blbí, ale ono to tak není. To je vždycky o tom našem vnitřním nastavení. Takže co se týká samoty, do určitý míry, pokud třeba jste dlouho ve vztahu, který vám nevyhovuje a odejdete z něj, tak si myslím, že největší chyba, kterou můžeme udělat, je hned vlítnout do dalšího vztahu. Což jako lidi dělají. Oni jako přeskakují, protože se bojí být sami. Jenže samota je právě ten úžasný jako prostor po tom rozchodu, kdy my jednak můžeme teda rehabilitovat nějak emočně, protože, co si budeme povídat, rozchody a rozvody jsou náročný a jsou stresující.
a potřebujeme tu rehabilitaci. A druhá věc je, že samota je úžasný prostor, který nám umožňuje poznat sama sebe do hloubky a pobít se sebou nějaký čas. Tohle je jakoby období, který pro mnoho lidí je nepředstavitelný, je náročný, protože lidi se sami ze sebou jako nechtějí potkávat. Já mám hodně ráda Annu Hoginovou, která říká, že je důležité se usebírat a usebrat se víc se sebou a jít do té hloubky, naslouchat sobě, kdo jsem doopravdy já. Jsou to takové filozofické otázky, na které lidi třeba nemají čas, ale podle mě jsou hrozně jako důležitý. Říct si, dobře, ale tak kdo já jsem? Co v životě chci? Co chci prožívat? Jaký jsou moje sny? A co je třeba i důležitý? Co chci prožívat ve vztahu? Jaký emoce? Kde bych chtěla bydlet? Kde bych chtěla žít? Jak by měl vypadat můj život za 5, za 10, za 20 let? Krásný cvičení třeba je, co si budu s mým partnerem, s mým protějškem povídat, až budeme staří, až nám bude 70, 80, až budeme zralí. Jak budeme hodnotit náš společný život. Doopravdy jako tady se k tomu dostaneme, vlastně k tomu rozpouštění těch bloků, blokád, který v sobě máme. A ta samota právě je podle mě úžasná v tom začátku, abychom se usebrali, abychom poznali sami sebe, aby jsme si uvědomili, kdo vlastně jsme, protože my na to vlastně od toho dětství ani moc nemáme čas, aby jsme si tohle uvědomili a co v tom životě chceme. U nás žen je ještě hodně velký téma, a to je vůbec právě ta ženská energie, protože v tomhletom, to ženství samotný, ta polarita mužská a ženská vztahová, kdy vlastně mnoho žen je v té mužské energii, muži jsou hodně v té ženské energii a když je žena sama delší dobu, tak má tu tendenci být ještě víc té yangové energie. Hele, všechno zvládnu, všechno si udělám, z IKEA všechno sestavím, prostě vydělávám si peníze, jsem nezávislá, tak co já se tady vůbec budu jako tady drtit s nějakým prostě chlapem. A my s kolegou Honzou Šulecem jsme to nazvali takový syndrom ledových královen. A to je možná teďka zrovna krásný jako okamžik, i když už to je na mém Facebooku, tak je to i oznámení pro vás. My jsme několik měsíců pracovali na online tréninku, který je právě pro ledové královny a který je pro ženy, který vlastně hledají životního partnera, hledají ten skutečný vztah. A s Honzou jsme vlastně udělali takový, já bych řekla, jako unikátní online trénink, kde oba dva máme spoustu materiálů, abyste právě zapracovali na tom vztahovém programování, abyste jako odhodili ty blokády. Takže teď momentálně už jsem koukala teda, že nějaké objednávky naskákaly a pro prvních 100 ženských tam máme i nižší cenu. Tady se pak podíváte, až skončíme. Já to během dneška nechám ten prodej prostě běžet za tu nižší cenu, tak můžete klidně ten online trénink si pořídit a můžete na tom zapracovat. A to je právě jakoby to téma, že tam řešíme to téma té ženské energie a řešíme to, že my potřebujeme se naladit na toho nového partnera, na ten nový protějšek, ale jsme dost yangoví, jsme dost té mužské energie, která ale vlastně nepřitahuje ty chlapy. A vlastně jako jak to udělat. Já jsem byla úplně typická ledová královna v těch kolem těch 29 a měla jsem fakt takový to, hele, teď všichni bejt, já budu sama, budu se prostě poznávat a tím, že jsem už od toho dětství byla hodně výkonnostní a racionální, tak samozřejmě mi to jako vyhovovalo, bejt v tom yangu. Pak jsem najednou začala chápat, že je potřeba jít do té ženské energie a že to chlapům třeba není úplně sympatický. Ale vlastně mě se jako nechtělo a měla jsem do určitý míry strach jít do takového úplného jako jinu. To znamená jako, no tak já tady budu jako sedět pasivně, protože žena má být pasivní, budu čekat, až ten muž něco udělá, budu nosit ty dlouhý sukně, kamarádky z minulosti mě tahaly na takový ty ženský kruhy a nějaký furt rituály a knižky a já jsem se v tom cítila hrozně blbě. A říkala jsem si, tyjo, ale jako jestli tady to má být jako ženský, no tak jako to já nedám. A jenom jsem pochopila, že to je ten druhej extrém. A teď jako jsem si začala hledat ten střed a začala jsem si hledat to ženství, který ale mně pasuje. Pokud jste žena yangová a jste jako akční, což je dost pravděpodobný, protože mě sledujete a víte, jak to funguje, prostě ta přitažlivost tam nějaká je. A pokud jako jste v té yangové energii, tak se nesnažte být žena, která je úplně v jinu. Dobrý je do té své yangové kvality začít vkládat i ty jinové
kvality a činnosti. To znamená zamyslet se nad tím, co doopravdy mě vlastně dělá dobře z toho jinovýho světa, ať už je to, třeba u mě je to pečení, vaření, vytváření toho tepla domova. To je pro mě jakoby věc, která mě podporuje v té ženské energii, je mi v tom dobře. Mám ráda i tancování, protože jsem dělala od malička tanec. A kdykoliv se potřebuju trošku zjemnit, tak právě doma většinou si dám jako jiný jako parfém, víc květinový a jdu něco uvařit, upít, jsem v kuchyni, tam mi to prostě vyhovuje. Baví mě bylinky, baví mě zahrada, ale třeba už mám to, že z těch ženských činností už nepotřebuju takový ty extrémnější, ty ženský kruhy, větší sdílení, víc žen dohromady. To třeba už je věc, která mě úplně jako nejde. Takže to je to, co jsem vlastně vám i chtěla říct, když vlastně jste už v tom obranném mechanismu, kdy už jste sama dlouho a cítíte, že byste potřebovala se začít rozpouštět a jste doopravdy tou ledovou královnou, tak je zapotřebí začít vlastně pracovat i s tou ženskou energií, i s tím, abyste vyladila ten yin a yang a abyste si našla vlastně takový to svoje, kde vy se cítíte dobře. Nenechte se tlačit do nějakých přílišných jako jinových aktivit, když je vám to jako proti srsti, protože vy v tom nebudete autentická a pak to stejně jako nemá cenu. Takže pokud chcete, tak můžete i vyzkoušet náš online trénink. Honza pro vás napsal e-book, který má 100 strán prakticky, což je neuvěřitelný, úplně skvělej z pozice muže. Já jsem pro vás připravila půlhodinový audioprogram, máme pro vás webináře, máme pro vás meditaci pro přivolání toho pravýho, ten skutečný vztah. Máme pro vás, Honza pro vás má webinář, kde mluví o častých chybách, které ženy třeba dělají při seznamování, takže toho fakt jako hodně, co pro vás máme, tak věřím, že vám to určitě jako bude pomáhat. Já jsem strašně ráda, že ten program šel ven, protože je fakt jako perfektní. Dobře, tak, takže samota do určité míry ano. Myslím si, že je skvělý, když sami sebe objevíme a vlastně začneme rozpouštět ty obranné mechanismy. A pokud už jsme ale v samotě dlouho, tak je dobrý už na tom začít pracovat a uvědomit si, že to je nějaký obranný mechanismus a že doopravdy řešíme i nějaký strach z nového, řešíme strach z nového zranění a z toho, že se opět dostaneme do stavu, kdy nás bude ten muž zraňovat na nějaký úrovni. A je dobrý s tím dělat. Tak, koukám, že tady i se tak různě jako ptáte občas. Já většinou ty živáky dělám tak, že mluvím, dám vám informace a potom po živém vysílání ještě zodpovídám. Třeba i druhý den, takže klidně sem i pište dotazy, když vám nebudu teď odpovídat, je to v pořádku a dostanu se k ním třeba druhý den a odpovídám na ně. Já se vždycky pak všechno jako projíždím, dívám se na vaše reakce, co si píšete, takže klidně i svůj dotaz sem napište. Jo? Já se kouknu, kolik máme hodin. Hrozný. Tohle je fakt téma, který prostě je na hodiny. Tak jo, tak jdeme do takový, jako řeknu možná, poslední části, která je taková nejširší, a to je, jak teda vlastně začít teda rozpouštět, řekneme tu ledovou královnu, nebo jak zapracovat na tom, aby jsme si našli ten skutečný vztah. A já vám budu říkat i třeba moje. Teď jsem si ještě zrovna napsala, co mě ještě jedno napadlo. Můj postup, co mě pomohlo, co i vidím, že třeba mým klientkám pomáhá, co jsem tak postupně začala zařazovat do svýho života a co mi pomohlo, abych jako zjemnila. Když já nemůžu říct, že bych vyloženě nebyla úplně jemná, ale já jsem byla jemná jenom třeba sama ze sebou a to svoji jemnost jsem se jako bála ukázat ven a bála jsem si ji ukázat hlavně chlapům, protože jsem měla strach, že v té mý křehkosti mě ten chlap zraní. Což samozřejmě vedlo k tomu, že jsem si přetahovala muže, který buď byli hodně slabí a neměli vyřešenou tu mužskou stránku a tím pádem nehrozilo, že by mě nějak zranili, anebo jsem si přetahovala ten druhý extrém a to byly ty mača, který mě dříve či později stejně zranili. Jo. Hezký. No. Tak jo, pojďme se podívat na to rozpouštění a na to, jak zapracovat na sobě, aby jsme se převibrovali a jak jsem říkala na začátku, aby na ten určitý hmyz začala, na tu určitou květinu začal sedat ten správný hmyz. Tak. To první vlastně, co už jsem tady zmiňovala, je ujistit se nebo zjistit si, kde v tom ženství a v té ženské energii já se cítím dobře.
U vás to určitě bude nějaká kombinace mezi tím yinem a yangem. Nechte si tu dynamičnost, nechte si to, že jste ženská, která má šťávu, která má drive, která je jako, může být i ostřejší, která prostě je nezávislá, ale zároveň do toho začněte vkládat ten yin, začněte do toho vkládat i tu jemnost, i to zpomalení, učte se těm jinovým aktivitám a posilujte vlastně tu složku, která u vás je slabší, ale tu druhou si nechte. Není zapotřebí, abyste ze sebe udělala úplně někoho jiného a aby jste najednou byla prostě ženou fakt jako vyloženě tou jinovou, když vám to nevyhovuje. To vám prostě nebude dělat dobře, je to proti vaší přirozenosti. Jo? Takže ujasněte si, co vám z těch ženských aktivit dělá dobře, jak to můžete posilovat, co je pro vás prostě fajn v téhle oblasti. Určitě, o čem jsem tady i mluvila, odhalte si to svoje podvědomí vztahový naprogramování. Tohle je hrozně důležitý, abyste si vlastně pročistila ten vztah s vaším tátou, abyste uzavřela svoje vztahy z minulosti, abyste si pročistila i vztah s mámou, abyste tu minulost fakt jako pročistila, uzavřela a abyste si zároveň vlastně vložila do toho svého systému jako programy, které už ale budou jiný, které už budou nový, které vám vlastně budou do toho života přetahovat jiný typ muže. A tady si myslím, že je hrozně důležitý, aby vy jste se začala naciťovat na ty svý jakoby příjemný emoce, co se týká vztahu. Vy jste si ve vztazích dost pravděpodobně prožívala emoce, jako byl strach, byl smutek, byl vztek, byla křivda, zklamání, lítost. A tam to dobře znáte. Tam ten váš systém je jako kovaný a tam víte, jak to vypadá. A není to nic příjemného. Ale je to to vaše známý. A vy se potřebujete dostat a přelaďovat ten svůj systém do těch příjemných emocí. To znamená, jaký emoce si chci prožívat v partnerství, jaký situace, jaký pocity a jak se já vlastně chci jako přelaďovat. A co si tam chci prožívat? Chci prožívat s partnerem souznění, chci s ním prožívat radost, chci prožívat tu svoji křehkost, chci cítit to teplo domova, chci cítit tu milovanost, chci cítit oddanost, podporu, přijetí a s těma emocema už si teď můžete pracovat. Vy už teď vlastně můžete ten svůj systém na to ladit. Takže třeba si napište, ve svém partnerství budu prožívat to, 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 to. A každý večer si vlastně můžete před spaním už představovat, jak si ty emoce prožíváte. Můžete si samozřejmě napsat i situace, které chcete prožívat v tom novém partnerství. A vlastně pořád to jako obtiskávat do toho vašeho emočního systému, protože on to potřebuje. Vy mu potřebujete dát takovou tu emoční potravu, emoční krmivo, který on nezná a vlastně ukázat mu, že to je možný. Ten náš mozek je neuroplastický a je doopravdy schopný nasávat nový emoční prožitky, obtiskávat je, vznikají nám nový neurosynaptický spojení, ale důležitý je, aby jsme my tu emoční potravu dávali. Když ji nedáváme, těžko nám ten mozek se může jako přeměnit, vlastně přemapovat a ty nový spojení nám prostě nemůžou vzniknout. Jo? Takže nebojte se tam otiskávat ty nový emoce a přemýšlejte nad tím, jaký emoce si v tom chcete prožívat. Takže odhalte si minulost, pročistěte si vztahy, uzavřete je, s láskou ty lidi propustte, odpustte i vašemu tátovi, pokud tam byly nepříjemné věci. A samozřejmě odpuštění se dojdete, to není jako hned, ze dne na den, ale jde k tomu dojít, třeba i práce s náma vám v tom může pomoci. A zároveň už se tam nastavujte na ten nový systém. Jo? Takže já jsem třeba u svého partnera v mojí vizualizaci bylo to, že jsem si představovala, že mám jednu jako situaci s mým partnerem, kterou jsem si každý večer představovala před spaním. A hlavně jsem si představovala ty emoce, jak se u toho budu cítit, u té situace. A přesně tady ta situace se nám asi po 4 měsících zhmotnila v tom vztahu. A bylo to přesně tak, jak jsem si já vizualizovala. Ten mozek to prostě akorát zhmotnil a ten systém toho přání takhle dobře funguje. Ale on funguje na základě toho, že já si prožívám ty emoce, jako by už to bylo, a ona ta hmota se nám potom přizpůsobí po nějaký době. Ale tady tu vizualizaci já jsem si vkládala třeba rok a půl minimálně. A byla pořád stejná a pořád mě vyživovala, ale chodila jsem s ní jako spát a usínat. Takže
Doopravdy pracujte s těma emocema, pracujte s těma pocitama a vtiskávejte si do toho vašeho emočního systému, co potřebujete. Další kapitola nebo další bod, který je podle mě taky velice důležitý, je o přijímání svých stínů. Bolestivý bod, do kterého se nám často nechce a který lidi mají tu tendenci jako nechat být, přitom je hrozně důležitý. My ty svoje stíny každý máme, nějaký. Každý z nás si v sobě nosí prostě něco, co jako není úplně hezký, přijatý. A my se potřebujeme s tím stínem potkat a potřebujeme docílit toho, abychom sami sebe milovali i s těma stínama. Zamilovat se do svých stínů je velká challenge, ale jedině tak je možný, abyste se stali celistvou osobností, abyste se jako integrovali a abyste se vlastně do sebe zamilovali bez podmínky. Ta láska bez podmínky je podle mě strašně důležitá, protože v momentě, kdy my sami sebe milujeme bez podmínky, tak si do toho života můžeme přitáhnout člověka, který nás taky miluje bez podmínky. A pak máme právě ten vztah, který je jako skutečný a který nás doopravdy vyživuje a naplňuje. Ale pokud něco vyžadujete po partnerství a nemáte to tam, nebo jste to tam neměla, tak se to nejdříve naučte dělat sama se sebou. Pokud vyžadujete po partnerovi oporu, buďte sama pro sebe oporou. Pokud vyžadujete po chlapovi stabilitu, buďte sama pro sebe stabilní. Pokud vyžadujete přijetí a lásku, naučte se přijímat a milovat sama sebe. V tom je vlastně obrovská challenge, která ale je podle mě jako klíčová. Takže napište si, jaký potřeby máte do toho vztahu, co očekáváte a ty se sama naučte. A pak si toho člověka do toho života můžete přitáhnout. Takhle jsem to dělala já. Já když jsem zjistila, že mi ve vztahu něco chybí, tak jsem si řekla, dobře, a jak to můžu dosytit já sama? Pokud mi chyběla stabilita, tak jsem pracovala na svém uzemnění, zakořenění, na tom, abych byla stabilní. Pokud mi chyběla láska, tak jsem začala vyživovat sama sebe, začala se milovat sama sebe. Je to nějaká práce, jo? Takže to si myslím, že je jako důležitý bod doopravdy se naučit přijímat všechny svý stíny a začít vyživovat sebe. Já si vždycky na to živý vysílání udělám čaj. A prakticky nikdy ho nevypiju. Tak dneska se aspoň trošku napiju. Tak. Skvělý. Takže otázka stínu. Existuje taky na to spoustu technik, ale můžete si třeba už jenom říct, dobře, tak v čem já se nepřijímám, čem se nemám ráda, co je složka mý osobnosti, která je nepřijatá. Já často s klientkama i s klientama dělám nepřijetí, ať už je to vnitřní dítě nebo vnitřní dívka, chlapec. A často se naši klienti vlastně nepřijímají, a já sama jsem to tak měla, třeba i v období těch hormonálních změn, kdy právě se pak narušuje ta ženská a mužská energie, kdy vlastně ta žena se třeba nepřijme v té ženské energii, protože se začne měnit, zakulacovat se, v těch 12 letech se začne měnit hormonální nějaká rovnováha. A ta dívka vlastně se neumí přijmout, neumí jako dorůst v ženu, nemá často i ženský vzor a vlastně zůstane v takovém víc tom dívčím nebo v tom dětským a její příjemnější být v tom mužským faktoru, v tom elementu. Takže i třeba tady to nepřijetí sebe vyloženě v té ženské energii je taky věc, na který je potřeba pracovat. Přijmout to, že jste žena, že jste cyklická, že jste slabší, že nemusíte být pořád výkonná, že menstruujete, že prožíváte si i nějaký cyklus, že jste emoční. Vůbec jako přijetí toho, že jste emoční, je taky důležitý, protože ženy v sobě často mají zafixováno, že v momentě, kdy jsou emoční, tak je chlap nechce a jsou pro ten vztah jako nezajímavý, což je nesmysl, protože silný muž naopak emoce své ženy umí s nimi pracovat, neříkám, že je úplně zbožňuje, ale přijímá jí i v těch emocích a je vlastně ten, který tomu dodává ten řád a nějakou stabilitu, ale nechává tu ženu, aby vlála, aby vlastně byla emoční a proměnlivá. My to pro sebe potřebujeme. Nehledejte vztah, kde nebudete emoční, protože tam nikdy nebudete šťastná a spokojená. Takže tohle je vlastně taky důležitý i z hlediska té emocionality. Přijímejte se i v té různorodosti, i v tom, že jste emotivní. Tak. Co další mě určitě pomohlo, bylo, já jsem fakt jako hyper a byla jsem mnohem víc hyper a potřebovala jsem se zpomalit, abych právě se víc ladila i na tu svoji ženskou složku a mě v tom hodně pomohla práce s tělem.
Pomohlo mi yoga, kterou jsem dělala už i dřív, ale dřív jsem dělala víc takový ty dynamický druhy jogy, power jogu, vinyasu, dělala jsem dlouho i ashtangu. A to jsou všechno druhy jogy, které jsou yangový, které jsou dynamický. A já jsem potom přešla k jinový józe, která pro mě byla hodně taková zlomová. A já jsem vlastně i jin jogu ve finále vystudovala, letos jsem se na to dodělala vzdělání. A jinová yoga je právě yoga, která nás učí víc být v přítomnosti, dýchat, být se sebou a jít do té hloubky. A právě jinová yoga si myslím, že vám skvěle může pomoct v tom, abyste se zastavili, abyste šli víc do té ženské energie, abyste zjemnili, ale abyste se třeba i učili trpělivosti v situacích, které vám nejsou příjemné, protože jinová yoga je o výdržích a musíte být třeba nějakých 5 minut v jedné pozici, která vám třeba není úplně příjemná a hezky si to tam prodýcháte a prožijete. Takže to bych vám určitě doporučila, jin jogu. Doporučila bych vám celkově práci s vnitřní moudrostí a práci s tělem, která je pro mě hodně jako stěžejní i momentálně. A naladění se na sebe, na ten svůj vnitřní systém. Můžete samozřejmě pracovat na tom tak, že budete dělat vizualizace, meditace, dechové cvičení. Dech sám o sobě nás hodně zpřítomňuje a zpomaluje. Můžete dělat různý cvičení, ať je to qigong, ať jsou to samý takový ty jemnější aktivity. Já třeba miluju marma masáže, které právě hodně mě jako dostávají zpátky do těla, do té jemnosti a citlivosti. Absolvuju teďka vlastně kurz vnitřní moudrosti, kde skrze zvuk a dech se dostáváme hodně do těla. To v momentě, kdy se kontaktujete s tělem, tak já už jen už o tom mluvím, tak cítím, jak zjemňuju. Tak právě jdete víc do té jemnosti. Jdete sami k sobě, jdete do té hloubky. A to je právě ten ženský element, který potřebujeme rozvíjet, kdy jako potřebujeme se na to víc jako ladit. Takže já potom, když tak do události, dám i odkaz na Marcelku Masopustovou, která vlastně dělá tady ty věci a která vlastně krásně mě učí ty vnitřní moudrosti toho našeho těla. Takže naciťování se na sebe a to zjemňování skrze ten vědomý pohyb, skrze dech a skrze třeba i ty jogové aktivity nebo pilates je taky úžasný. Tak, co dál? Je důležitý. O meditacích jsme se bavili, jinový aktivity jsme se také bavili. Určitě možná taková i jako poslední věc, kterou bych chtěla zmínit, je to téma těch vizualizací a sestavení si objednávky toho životního partnera. Já úplně to jako objednávka životního partnera mě zní pořád hrozně technicky, ale myslím si, že je velice důležitý, abyste vizualizovali a abyste si ujasnili, jakýho člověka pro ten život chcete. A hlavně, jak se v tom vztahu právě budete cítit. Nebát se v tom jako snít, ale zase zároveň tomu jako nedávat takovou tu formu. Přeji si manažera, který bude mít blonďaté vlasy, modré oči, bude rozvedený, bohatý a budeme společně plavat a chodit do fitka. Jo? To je vlastně, na to aplikujete znovu ten jakoby yangový mužský pohled, který podle mě tam do toho úplně jako nepatří. A hlavně, jako proč se to tak omezovat, jo. A já když si vemu mýho partnera, tak kdybych si to takhle omezila, tak ho vlastně nepotkám, protože můj partner dělá, má firmu na zahradní práce, zemní práce, většinu dne je prostě v montérkách a já to na ně miluju. A v životě by mi to nenapadlo, že budu mít vedle sebe takovýhleho chlapa. A je to super a hrozně mi to baví, ale dřív bych to nikdy neřekla. Takže neomezujte si to na takovýhle jako vyloženě jasný, yangový data, jaký ten chlap má přesně být. Vy nevíte, co vám ten vesmír jako vykombinuje. Nechte ho, nekecejte mu do práce. Ale spíš si ujasněte, jak se s tím chlapem chcete cítit, jaký chcete prožívat emoce, jaký chcete prožívat nějaký situace do budoucna. Ale pak už jenom si řešte ty svoje emoce a nedávejte tomu úplně ten přesný ráz. Já si myslím, že my v tom jako rozumíte. Je to pak úžasný, že toho člověka potkáte, tak si řeknete, tyjo, to by mě nenapadlo, že by to vlastně takhle mohlo být. Takže to je k objednávkám životního partnera. Doopravdy jako se v tomhletom nebojte vizualizovat, ale nedávejte tomu tu yangovou formu. Tady koukám, zrovna Verča píše, vizualizace mi nejde, neumím to. Pokud vám vizualizace zatím nejdou, tak je nedělejte. A spíš si řešte
to, co jsme se tady bavili, to vaše podvědomí, vztahové programy, co si v sobě nesete, vlastně tady to odlehčení. A možná bych ještě víc šla do té práce s tím tělem, víc bych šla do toho, do té vnitřní moudrosti, do toho fyzického těla. Protože tam můžete objevit spoustu darů, který vám pomůžou vlastně, abyste se víc jako očistila. Což vlastně ještě z hlediska té očisty a naladění se na to skutečné partnerství, tak mě třeba i pomohlo ještě hodně kontakt s přírodou, kontakt se zvířatama, je to vlastně i ladění se na takovou tu ženskou složku a ta opora té země. Uvědomění se, že tady nejsem sama, že mám kolem sebe přátelé, že mám kolem sebe, ale i tu přírodu, mám matku zemi, jsou tu zvířata. A vlastně ten život je sám o sobě krásný a tím se vlastně dostávám k tomu úplně poslednímu bodu, který je hrozně důležitý a může se zdát hodně iracionální. Já jsem se dostala do stavu, kdy jsem si pak řekla, že vlastně všechno jako pouštím a že nebudu čekat, že až jednou budu mít toho partnera, tak začnu dělat tady tu aktivitu a že jednou teda postavím barák až s ním. A řekla jsem si, že budu žít jako bych ho měla a že si začnu plnit všechny svoje sny. A že pokud ten právě do toho života nepřijde, tak stejně budu šťastná a dokážu si ten život udělat tak jako pohodovej a krásnej, že to bude i bez toho partnerství. A vlastně jsem to pustila. A v momentě, kdy to pustíte a přestanete na tom lpět, tak je právě ten správný čas, abyste toho člověka potkala. Takže já jsem třeba, fakt jsem se už začala hledat pozemky, kde začnu stavět barák. Začala jsem se řešit vyloženě tady ty aktivity, o kterých jsem jako snila. A vlastně asi měsíc na to jsem svého partnera potkala. Takže ve finále, pokud něco v životě doopravdy chceme, tak se potřebujeme toho zároveň i na nějakou dobu vzdát a vlastně to pustit. A dát tomu vlastně tu lehkost. Nemít takový to, no tak já teďka budu dělat ty vizualizace a teď tady budu jako si to jako říkat. A už by to mohlo jako přijít, jo. A ono furt nic. Že vy tomu budete dávat tady tu energii, která je jako hrozně taková jako tlaková a ta nefunguje, jo. Takže pak ve finále to puste a řekněte si, hele, nějak to bude. No prostě pracuju na sobě, miluju se, mám skvělý život, jsem šťastná, jsem naplněná, řeším si svoje podvědomí na programování a jednoho dne prostě buď to partnerství přijde, anebo ne, ale důležitý je, že jsme šťastní a že sami sebe dokážeme vyživit. Takže to puštění je podle mě krásný a i to tady píšete, úžasné slovo pustit to. Já si to taky myslím. Tak jo, já ani nevím, kolik máme hodin, už vlastně jsme v závěru, takže si myslím, že jsme všechno tady zmínili, tak já bych vám na samotný závěr chtěla popřát, ať se máte krásně, ať si užijete vlastně i to období, jestli jste bez toho vztahu, nebo jestli se chystáte možná nějaký opustit. Tak, abyste začala objevovat sama sebe, abyste poznala sama sebe, abyste poznala, kdo skutečně jste a co vlastně v životě chcete, jaký je to partnerství chcete, jak se v něm chcete cítit a nedělejte kompromisy, radši na sobě nějakou dobu pracujte a počkejte si na to pravý ořechový. A co si myslím, že je důležitý uvědomit si, že opravdu taková, jaká jste, tak jste hodna toho, aby vás nějaký chlap miloval, aby ten vztah přišel. A máte nárok na to, abyste si to prožívala, abyste měla prostě vztah, který je hezký, a abyste usínala s člověkem, se kterým si řeknete, jo, je to super, je to skvělý. A myslím si, že to každá z nás zaslouží. A je to úžasný, když pak toho člověka vedle sebe máte. A máte tu emoční výživu, máte doopravdy ty emoce, máte. A najednou vidíte, že to všechno jako dává smysl. Ano, budou okamžiky, které třeba nebudou lehký, protože jak moc dobře víme, tak ve vztahu funguje zrcadlení, budeme se spoustu věcí vzájemně zrcadlit, budou konfrontace, bude všední den, ale to je v pořádku, to už je zase nějaká zkušenost a budeme se v tom vztahu učit, ale důležitý je, že se tomu otevřeme a otevřeme naše srdce a nebojíme se vlastně tu srdeční čakru otevřít a pustit tam novýho člověka. Třeba postupně, třeba to bude trvat nějakou dobu, ale pustit tam, protože když to srdce budete mít zavřený, tak tam nikoho nepustíte a nikdo vám nepřijde. Takže vám přeju, ať se vám to daří, ať máte otevřený srdce, ať jste v té svý hezký
ženský energii na míru a ať máte prostě hezký život a doufám, že se zase uvidíme u dalšího vysílání. Bude nějaký možná novoroční, udělám takový krásný nějaký vstup do nového roku. Takže vám všem moc děkuju, píšete tady mi tady spoustu zpráv, že děkujete za dnešní povídání, tak jsem moc ráda, že pro vás bylo přínosný, že pro vás vám něco dalo. A já se hrozně těším, až přijdu domů a budu stočně pročítat, co jste psali, všechny vaše poznámky, komentáře. A samozřejmě, když byste chtěli i vědět cokoliv o našem online programu, tak buď na webu lenkačerná.cz, na mém Facebooku jsou veškeré informace, tak se na vás ještě tak budeme těšit i společně s Honzou v našem online programu, který si myslím, že je fakt jako skvělý a báječný. Tak mějte se krásně a budu se na vás těšit zase příště.